Heureka, Bejček 11 vás zdraví u naší herní série. Tentokrát budu nahrávat do nového seznamu videí, a to pod titul Assassin's Creed Unity Mrtví králové. Protože už se pouštíme do spouštění datadisku. Tím pádem proto to nahrávám do nové složky, do nového seznamu videí, aby kdyby někdo měl chuť, aby zlídl datadisk zvlášť. Protože bych neměl všechno v jednom seznamu. A i u Bioshocku jsem to tak dělal, že vlastně ty dva datadisky jsem nahrával do dvou složek. Mimo hlavní hru Bioshock Infinite. Takže tím pádem proto i jsem vytvořil podsložku Assassin's Creed Unity Mrtví králové. No a myslím, že ten datadisk nebude tak dlouhý, ten bude, nevím jak dlouhý bývá datadisk, ale vím, že jenom krátký ten dodatek ve hře. No a pak poté přijde Assassin's Creed Syndicate, už ho mám doma a už se moc těším. Takže my se vrneme do Franciáde. Ano. Já jsem teda zvědavý. Co nás tady čeká? Mimochodem pak řeknu nějaké důležité info ohledně hry, kdo by si chtěl pořídit Assassin's Creed Unity, tak řeknu. Zajímavé info řeknu. Počkám, jestli. Počkáme, bude určitě nějaký úvodní intro. Hello? It seems like we've encountered some kind of a glitch. Not one more drop until your bill is paid! Jakan. He's with me. I thought you were guillotined. What a dreadful thing to say to your rescuer. Did you receive my message? If I do this, I want to leave France. I can procure you passage from Marseille on a ship to Egypt in 4 days. You have a clue as to the location of the manuscript? Condorcet knew he was being hunted. He disappeared for 2 days before his arrest, and he left this behind. His manuscript must be in Louis IX's tomb. The royal crypt! Oh, I must warn you, monsieur. The ghosts of the kings wander the caverns. When they corner their hapless victim, they place upon his brow a crown made of knives. Penetrating the eyes, which leak like grapes crushed in the harvest. Still, far less frightening than being crowned the next king of France. Speaking of grapes, do your job. Yes, monsieur. Find the tomb marked with this crest and recover the lost manuscript. I'll meet you in 3 days' time. To jsou krigle. To je kotel. Zajímavé. Myslím, že to byl Markýz 10. A my možná se pletu. Vyhýbejte se konfliktům, najděte královskou kryptu. OK. Jo, mimochodem, na něco se mrknu, sledování postupu. Mrtví králové, kolik tady je pohřbená slova víc, tady je jedna mise, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. OK. Šest misí. Vyhlídky, artefakty, dvorohálky nějaký, truhly, 10 truhel, to si pak pozbírám všechno. No jinak, co jsem chtěl říct, tak nedoporučuju, když začnete hrát třeba Assassin's Creed Unity, tak nedoporučuju vydat se do Franciáde hnedka, jak vám to ukáže, protože pak
je to, prozradíte si vlastně něco z té hry, že? Úprava postavy tady 5 dovedností, jak jsme na tom, nic. No a... jak vidíte, tak ani ze začátku nebudete mít možnost úniku. Ta bude možnost až po splnění první mise. No jinak, dvourohá. Jo, tady obchodník. Vyjdu ven a jdu si dokoupit to, co potřebuju. Jak už jsme ostřílení. That fixed it. Now, I wonder where this detour leads. Another DNA sequence perhaps. Only one way to find out. Šup, doplní vše. Ano. Peněz máme dost. Vezmu si tady ten dvourohák. Že rovnou tady ucestu. Potom. Takže máme to tady. No, takže já si otevřu rovnou po cestě tady tu vlídku, protože potřebuji aspoň chci vidět mapu. Chci vidět, kam jdu, nechci jít naslepo. No, to určitě chápete, ne? Jestli se mám vyhýbat konfliktům, tak nesmí mě čapnout. The Royal Crypt must be under the Basilica. Nový cíl, příležitost k pomoci. Jo. Já potřebuji nahoru. Skočí? No tak to moc ne teda. Dobrý, nahoře nikdo není. Šplhej. Určitě to bude hlídaný, když je to královská krypta, že? Každopádně, to mi připadá jako skoro jako... Dneska jsem dokoukal na nový díl, skoro jako Mission Impossible. Mise zvolené možná. Dneska jsem dokoukal na Mission Impossible Národ grázlů. Se to jmenuje ten podtitulek. A doporučuji, je to fakt výborné. Tak. Tak se na to podíváme. To je tady. Tady je taky. Promluvit si. Výborně. Tak máme něco tady, že? Ne nahoře. Potřebuji asi nahoru. Moment. Budu se potřebovat muset dostat nahoru. No.
Tak jo, jeden pojď. Já to vymyslím. Výborně. No, no, nic. Musím se schovat, to mi nevydrží. Tady. Čekám, až mi najde na maskování. Tady se skryl, počkám si.
in. To je fakt úplně Mission Impossible. Ne, teďka doufám, že tam dojdu včas. Běžet nemůžu, protože to bych na sebe upozornil. Tam budeš. Dělej, jdi dolů. Idiot. Bylo ofous. Dobrý. Vybejte z konfliktu, to by bylo. To by zabralo. Ha. Jo. Výborně, tak to by bylo. Tak teďka už klidně můžem... Where are you hiding, Louis? Teďka už klidně můžem někoho zbušit. Jo, člověk, když to chce udělat na 100%, tak to není úplně jednoduché. Vstupujete do oblasti vyšetřování. Tam vidíme rovnou artefakt. Tady artefakt. Tak. Minometná bomba na maximum. Takže, co nám zbývá tady? Nic. Tam je! Tady vidím. To bude ono, ne? Jo. Simple as... Where is it? Merde. The temple door is nearby. Look at the map. Templáři. There's nothing here. You've wasted my time with this fabrication. You call my honor into question? Your honor as a soldier. Don't make me laugh. You're free to break your contract. Then I'm also free. I have savage tastes. I misspoke, Capitaine. I heard there's a list of all the relics that were looted from the tomb. I can take you to them. A fine alternative to the temple. That's not what I want. Look me in the eye when I'm speaking to you. Do you want what I want? Yes. Good. Then we're in agreement. Find the temple. And you just might make it back alive.
No možná tak ne, tak ale budu asi sledovat. Jsme tam zavření oba dva. No, a co teď? Zrazit? There must be a way out. Citizen. Stay back, ghosts. No, ne, neutíkej. Pojď sem. Help! Sakra. Ten je rychlej. Stay back, spirit. Stay back! Výborně. Pardon, když to mám po cestě. Ten tam počká asi. Oděv strážce Franciáde. Co máme tady? Minimetná bomba, tu máme na maximum. Tady nám ty truhly dávají víc peněz, ty. I když já jsem boháč. A jo, šup dolů. Tak jsem zvědavý, co mi řekne. Requiescat in pace. Cože, reskvě... Makes no difference to you, does it? You're gone. Rekli... On řekl to, co italský asasín. The map. Don Poirier's list of stolen relics in the Abbey Library. The map... Lucernu. Aktivovat, deaktivovat R. Jo. Manuscript must be on it. On řekl to, co italský asasin, tyjo. Italský asasin řekl requiescat in pace, odpočívej v pokoji. No tak, jo. Tak. No, chytré. Asi tak tady, když to mám po cestě, tak... Když to mám po cestě, tak si tady poberu to, co potřebuju a hotovo. Tak. Proč musím mít hodně to minometné bomby? Ah, an entrance. Krytý vchod. Doplníme olej. To je chytré s tou lucernou. Jděte do opatství. Podívám se, jo, jděte do opatství, no, to je furt ta jedna mise. Ještě netopíři.
to být. Ne, oj, Adam. Kam mě to vede? Radši budu doplňovat olej, nevím jak dlouho vydrží. A tam by mohl být aspoň ukazatel toho oleje, kolik tam toho je, že jo. Tak. Kudy tudy? Jo, jedem nahoru. Jsme tady. Jo. Lupa tam. Vás tady hoší, tak se poperem. Paráda. Jo. Je, tady měly být nějaký noviny. Na odraz. Pas un lâche. Mais dès lors que quelque chose ne me regarde pas. Ouf, t'as un boulot de coucou, je. Tak to. How are you, Anna? Anna. Sacré sacré. Il a l'air de s'amuser. Dobrý, přečtu si noviny, no. Kolik třetích novin je? Tak jo, vylezem. Další, doplněné jsou všechny stejný. Tak jo. Jdeme asi udělat nějaký bugr. Takže já se schválně pýtám, jestli to jsou furt ty samý noviny. Já jim rovnou vyberu druhu. Tak co píšou? To samý? Jo. Takže furt nemusím lítat pro ty noviny, ty tady budou furt. Tam ty noviny mizely, protože nám to donášlo vedlejší asasinské mise, a tady asi vedlejší asasinské mise nebudou. Dámy a pánové, pardon, ale když to mám po cestě a je to tady, tak si to vemu.
na zdraví, užijem si srandu. Jasné, jako facka. Zabítí skrytu, ale... Kryt a ukryt. Jaký je rozdíl mezi krytem a ukrytem? Já už jsem to zapomněl. Records and everything taken from the crypts. He watched the looters at work and traced them all. The man is so good, he's employed by the National Monument Commission. I don't care who he works for. I want those records. The new raiders led by the commandant. They're searching for something. I don't know what the militia do these days. Anything but fight. And the tombs? About the time Saint Denis was renamed Francis, the looters decided to get their hands on the royal jewels. How do we restore order? Pray for a new government. Somebody put a hoshi. Who's the bastard? So a monk, this Dom Quarry, kept records of everything taken from the crypts. He watched the looters at work and traced them all. The man is so good, he's employed by the National Monument Commission. I don't care who he works for. I want those records. Idioti! Idioti! Druhou stranu! Poté se muší. Kudu doufám tady. Fresh. Killer can't be far. What then? Dělej. Hold up. Something's odd. Pojď. Ráda. Tak jdem na to. A jedem. Na ostro. What happened to the monk's treasure? Commandeered by the state. Didn't we? That's right! No! Bastard, die! Not for me. See if you can get the idea. Paráda. Jo, ono je tam. Tak. A nic. A jo. Dom Poirier z list. Leon. It reads Condorcet manuscript, located in the old red house, and then a name, Leon. Takže unikněte z opatství, no.
Tak, máme uniknout. A nebude tak těžké. Vrátím se od tam, odkud jsem přišel. Není na plánu. Si jenom mezi tím přečtu zprávu, doufám, že na mě nikdo nevybafne. Takže, co to tady máme? Tam there, how are you? Nech mě. Šup. Jak chytré. Tak ne, no. Nevadí, už jen si srandu aspoň. Žubu. Paráda. Tak je to. Musí. To je sakra. A teď nevidím. Když se podíváme. Jo, jsou tady vedlejší mise. Franciácké příběhy. Najděte místo posledního odpočinku opata, po kterém není kráčí mnější. Poslední vůle franciácké příběhy. Takže, popojedem, Francisk, a tady je co? Nerozvitá hruže, prohledejte hrobku, do které se zjevně mermomocí chtějí dostat lupičí. Tak já nevím, to poslední odpočinku, no počkej, ale tam můžu cestovat, že jo? Tu a tam. Já jsem nevěděl, že tady jsou i vedlejší asasinské mise.
Tak jo. To je ale takový mlavo, že? Kam mám skočit? Tak jo, a jinak se podívám. Jo, jinak už po té misi se odemkne tady místo cestování do Francie zpátky. To asi na střeše, že? Nebo vevnitř. Co to tady je, nerikyte? Tady budu aj hádanky Nostradamovi. To doufám, že ne. Já to bude vevnitř. Vevnitř je zakazaná oblast, no tak nehodí, že? Sergeant? Díky. Jak nahoře, kde nahoře a proč? Tam nahoře? Jo, tak to už vím, jak se tam dostanu. Tak to bude trochu ostřejší. To brzo se přidali. Ještě vy dva. Nehoubí, že ta asasinská, vedlejší asasinská mise v zakázané oblasti. Sorry. Ty noviny z poslední úle. Se na nic podívám, sledování postupu. Mise pro více hráčů, franciácké příběhy. Poslední obřady, svatí marnotratníci, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak jo. Poslední vůle, jo. Sujet. The architect of the Basilica's last will. To be buried where monks would pass over him each day. Where is he now? The hell? Ježišmarja. Stop him! Jo, vy jste tady! Ha!
to máme? Mimo kostel? Co to je? Mazlit se s váma tady nebudu. Do pytle. Zase jak smíme, že? Vnitř kostela nebo co? Hej! Za mnou. Pojď a bojuj jako chlap. Ucho tam. Headstone. Someone moved it. Fili? Spiritus Sancti Amen. OK. Stopy. Tady kříž. Stage. Zpátky. Oh, I don't see.
Bráním spolce, nejně bej, dám si mi dál. Kam šel? Sakra. Už jdu. Je, sorry, oku. Seš. Běžíš jak baba. Mě zdrá pryč. Nějak zrychlil trošku. Následujte někoho. Co teď? Prohledat to? Ten si nahoře, že? Nahoře, ale. Jsi přes okno. Víš? Jeune homme, un intrus. The second part of the abbot's last will. There are many mysteries left to unravel. Aha. A je to. Opatová závěť, no. Ještě jedna. Jo, přibyla další. Takže, já se podívám, co nám všechno chybí postupu, jo. 13. sekvence. 1, 2, 3, 4, 5 misí. Jo, pak. Mise pro více hráčů, 2 mise. To je 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5 misí ve vedlejší té. 7 a 5. 7 a 3 je 10. A 2 je 12. No, to by šlo. Takže... Já se s vámi teďka... loučím. Vy lajkujte, sdílejte, odběrejte, komentujte. A... příštím dílem. Mějte se asasínsky a příští díle naslyšenou.